Dnešní rodiče už nevyžadují od svých dětí přehnanou poslušnost, na druhou stranu často sklouzávají k opačnému extrému. Chovají se k ním kamarádsky a neumí si udržet respekt. Proč je pro dítě důležité, aby mělo silné a sebevědomé rodiče? Budeme se na to ptát psycholožky Lenky Lacinové. Dobrý den. Dobrý den. Proč je tedy pro dítě důležité, aby mělo rodiče, kteří si umí udržet respekt? Já bych to trošku změnila. Já bych řekla, že dítě potřebuje především rodiče, který ho ochrání. Což tak nějak implikuje to, že ten rodič by měl být moudřejší, silnější, aby na něho dokázal dohlédnout. To dítě potřebuje mít pocit jistoty a potřebuje se o toho rodiče opřít. Zvlášť, když je v nějakém ohrožení, není mu dobře, je mu špatně, tím pádem vlastně potřebuje mít za sebou někoho, o koho se může prostě opírat, na koho se může s důvěrou obrátit. A je to tak, že vlastně se obracíme i my dospělí, když třeba máme nějaký problém, na někoho, o kom si myslíme, že nám pomůže a že v té věci třeba má víc informací, je zkušenější. Takže vlastně ta přirozená jako touha potom, aby nás někdo ochraňoval, aby jsme měli někoho, o koho prostě, u koho víme, že vždycky nám pomůže, tak je v dětech vlastně od narození. A je to vlastně přirozené, protože když si uvědomíte ve zvířecí říši, je to taky tak, že vlastně když se narodí mládě, prostě třeba zebry malé, tak to zebřátko přirozeně v podstatě se přimíká ke své matce a vlastně ta ho ochrání. A vlastně i to stádo potom kolem něho tvoří takový ten ochranný val proti nebezpečí, které na něho číhá. Takže v dětech samozřejmě tahle přirozená tendence je taky. Ale chtěla bych říct to, že v podstatě úkolem rodičů je postupně tady vlastně budovat nejenom ten respekt, to už je trošku jako otázka do vyšších vývojových stádií, ale budovat vlastně takovou postupnou cestu k tomu, aby to dítě, jak se může spolehnout na ně, tak si vybudovalo důvěru ve svět, ale taky důvěru samo v sebe, že je dobré, a tím pádem pak až poroste, tak se může čím dál tím víc spolehat na sebe a v podstatě z toho respektu k rodičům buduje respekt samo sobě. Takže já bych to trošku jako obrátila někam jinam, než jenom k tomu respektu, proč by dítě potřebovalo někoho respektovat, ale spíš k tomu dítě potřebuje někoho, komu bude důvěřovat. Většina rodičů si je vědoma toho, že hranice jsou potřeba. Na druhou stranu, ale ta kardinální otázka zní, jak je vlastně vymezit? Já bych řekla, jak je vymezit, je jedna věc a druhá věc je, jak na nich posléze, jak říkají rádi psychologové, důsledně trvat. To si myslím, že je velmi častá otázka rodičů, jako byli jsme v poradně, řekli mi, že mám být důsledný, co to vlastně znamená. Já si myslím, že je velmi důležité v podstatě s těmi hranicemi pracovat tak, aby to dávalo smysl, aby dítě pochopilo vlastně, jaký smysl ta stanovená hranice má, k čemu to je. Neměly by to být v podstatě takové ty hranice jen proto, že si to teda myslím a teď vlastně nemám pro to nějaký důvod. I když teďka si protiřečím, protože někdy si myslím, že třeba v batolecím věku je potřeba tu hranici stanovit mnohdy jenom takhle, prostě příkazem a nevysvětlovat, protože u batolete, které se zrovna vzteká, to nemá smysl. Ale postupně s vývojem zase by ty děti ty hranice měly chápat a chápat také jejich ochranný nějaký význam. Ale důležité je to, že ta důslednost, která velmi často zaznívá v těch radách psychologů, bych řekla někdy, je takovou cestou do začarovaného kruhu, protože oni i ty děti jsou důsledné třeba mnohdy. A pak se tam rozhoří velký boj a v podstatě už se ztrácí smysl toho, o co se bojuje a jenom se bojuje prostě o to, aby ten rodič byl důsledný. Já mám zkušenost s prací s rodiči hyperaktivních dětí a tam jsem jim vždycky říkala, víte co, než se do boje o důslednost pustíte, tak musíte vědět, jaká je vaše kapacita momentální. A je taky období, kdy třeba matky jsou vyčerpané a vždycky říká, musíte kreativně z toho vybruslit, abyste nemuseli třeba být důsledné, protože trvat na něčem by bylo v podstatě zraňující pro oba dva tábory. Takže někdy je to potřeba kreativně se z té důslednosti vyvléct a mít takový čas
a kapacitu na vychovávání, to znamená, kdy důsledně opravdu budu trvat a vím, že jsem schopna taky tomu dostat, protože dovedete si představit takové ty historky, jak jestli to uděláš, tak nepojedeme k babičce, ale přitom víme, že k té babičce stejně pojedeme, protože babička má narozeniny a prostě asi těžko by babička prostě přenesla přes srdce to, že na ty narozeniny nepřijdem. Takže k čemu to pak vede, že jo? To dítě si řekne, tak stejně. To ona jenom tak říká. Takže musí si člověk rozmyslet, bych řekla, i v nastavování těch hranic, jakou hranici stanovuji. Jestli jsem ochotna vlastně a schopna v podstatě ji dodržet a důsledně na ní trvat. Ale zkuste si představit výchovu jako ne způsob, aby to dítě šlapalo jako švýcarské hodinky tady a teď, ale spíš si představujte výchovu jako nějaký trénink do budoucnosti. A co je vaším cílem? K čemu to dítě chcete vytrénovat? Takže to je taková rada, že vždycky se zamyslet nad tím, než vydám nějaký rodičovský příkaz, zákaz a bude, vím, že tam zatím bude nějaký boj, tak vždycky si říct, k čemu to bude, k čemu vlastně to dítě formuje, co je můj cíl. V čem může být podle vás přínosná rada psychologa nebo jiného odborníka, pokud rodiče mají pocit, že situaci zásadně nezvládají, že vlastně se jim doma objevil takový malý tyran a není už možné mu nastavit žádné hranice? Víte co, já si myslím, že je hrozně důležité, aby v podstatě vyhledávali tu pomoc s tím, nebo aby oni vyhledají tu pomoc kvůli vlastně tomu dítěti. A je důležité, když jsou ochotni se přestat dívat tak úplně jenom na to dítě, ale podívat se sami na sebe. A já třeba osobně, ta zkušenost moje je ta, že většinou ty rodičovské skupiny, protože tohle, jak jste to popsala, tak tohle jsem 10-12 let slýchala v různých obměnách, tak v podstatě bylo hodně důležité spíš se zaměřit na právě tu sebejistotu, na jakousi, bych řekla, takové to odlehčení toho rodičovství ve smyslu, protože většinou přicházejí motivovaní rodiče, kteří o ty děti mají zájem. A oni jsou takzvaně přemotivovaní a úzkostní a obvinují se a vlastně si nevěří. Takže spíš je kdyby, neříkám to zlehčovat, ale trošku jako z nich sejmout to břímě vlastně velké zodpovědnosti toho rodičovství, že musí udělat všechno perfektně. Takže my jsme vždycky s kolegyní se snažili ty matky spíš posílit. Hledali jsme s nimi jejich zdroje, v čem jsou dobré. A třeba když oni sami měli, většinou to byly matky, ale měli jsme i tatínky, tak většinou přicházeli s tím, že se poměrně výrazně vymezovali právě, jak jste zmínila, tu autoritářskou výchovu minulosti. To byla ta generace poměrně chladně odchovávaných dcer, chladnými jako matkami. A oni dělali to, že prostě se snažili podle hesla budu vychovávat nikdy jako moje matka. A my jsme se vždycky s nimi snažili najít to, co se z té výchovy v podstatě jejich maminky, od které se chtěli úplně odstřihnout, dá použít. Protože většinou to právě bylo to vylití vaničky i s dítětem a šlo to právě do toho druhého extrému absolutního jakoby liberálnosti, podřízení se dítěti a tak dál. A to dítě na to reagovalo většinou právě tím, že bylo nejisté a tím pádem tu jistotu, kterou nemělo v té slabé mamince, si jak kdyby nahrazovalo tím vládnutím. Jo. Takže tam vlastně jsme pracovali spíš na hledání těch zdrojů, co by se dalo vlastně najít dobrého i na té výchově, na té, jakoby z té její původní rodiny a i třeba z dalších zdrojů, to znamená z toho, že je to výborná matka, která je, já nevím, vysokoškolačka, pracuje v náročné pozici a tam to zvládá a v kontaktu s tím dítětem najednou prostě z té možná manažerky nebo vysokoškolské pedagožky, učitelky se stává najednou malé dítě. Takže jsme spíš pracovali na posílení toho pocitu, že může přejmout i třeba ty dovednosti, kompetence, který vykazuje v pracovní oblasti i ve vztahu k tomu dítěti. Aby se prostě cítila jako dost dobrá matka. Řekla jste, že dítě, které nemá pevné hranice, je nejisté a může si to kompenzovat nevhodným chováním. Jaké další důsledky může pro život dítě mít, když se jeho rodiče nechovají jako sebejisté osobnosti?
Tak já si myslím, že tam těch variant prostě je neskutečné množství. Ono v podstatě se dá uvažovat o takových dvou hlavních směrech toho, kam vlastně se to může vrtnout. Buď to může být tím směrem ven, to znamená takový to jako agresivita, rozpínavost, neposlušnost, jo, tady tyhle všechny projevy. A nebo naopak to dítě znejistěné může začít být neurotické, úzkostné, jít do sebe a různé jako psychosomatické obtíže. Tím jsem, ale to už jako jdu do, jako bych řekla, větší patologie. Myslím si, že jako tam musí hrát, tam hraje roli ještě spousta dalších faktorů. Ale tady to základní nějaké rozčlenění je svým způsobem taky dispoziční, protože ty děti se rodí vlastně s jakousi dispoziční složkou temperamentu, která pak vlastně ukazuje, jak na ty podmínky toho prostředí to dítě reaguje. Nebo když bych to řekla zjednodušeně, tak prostě takové dítě s křehčí nervovou soustavou, spíše negativně laděné, takový ty miminka, co spíš víc pláčou a jsou takový jako od narození méně adaptabilní, tak v těch třeba stížených podmínkách, kde nebudou cítit jistotu, tak se spíš budou obracet jak kdyby do sebe a půjdou do úzkosti, do možná dětské deprese. A takové ty robustní děti s vysokou mírou aktivity a tak také spíš vlastně na ty nevhodné podmínky můžou reagovat tou třeba agresí a tak dále, nebo já nevím, problémy ve vrstevnických vztazích a tak. Děkuji vám za velmi zajímavý rozhovor. Nashledanou.